den, vážení televizní diváci, vítáme vás u dalšího rozhovoru Britských listů. Dnes máme před kamerou Bohuslava Binku, vedoucího katedry environmentálních studií Fakulty sociálních studií Masarykovy univerzity v Brně. A proč jsme si ho pozvali? Tak často se říká, že Praha je něco úplně jiného. Lidé tady mají úplně jiné názory, jiné postoje, jiné platy než ostatní místa a města České republiky. A Bohuslav Binka je z Brna, dlouholetým obyvatelem Brna. Chtěli bychom se ho zeptat na celkovou atmosféru v tom městě, které mi připadá mnohdy zajímavější než Praha, a na politiku a na univerzitní život. Jak je to dneska s tou politikou v Brně? Je to nějak odlišuje se to nějak od politiky v Praze? Já začnu ještě oklikou, protože já jsem dlouholetým obyvatelem Brna, to je pravda, ale narodil jsem se v Českých Budějovicích. Takže je to vlastně zrádce Čech, který přišel na Moravu, ano. Takže jsem zrádce a myslím si, že možná to je trošku výhoda v tom, že to Brno, jak ho mám každý rok vlastně radši, a v těch posledních letech opravdu se Brno výrazně posunulo, tak furt ještě nejsem takový ten hrdý patriot, co nevidí ty stíny. Jo? Takže si myslím, že můžu o tom Brně povídat jako Brňák a zároveň ne jako Brňák. A teď k té otázce týkající se Brna jako města, tak mně se zdá, že ta politika vlastně se v Brně měnila spíš až druhotně. Že to Brno se posunulo nejdřív v jiných sférách a že ta politika vlastně spíš před 2-3 lety začala dohánět ty další sféry. Tak v jakých sférách se Brno posunulo? No, posunulo se téměř všude a ta politika byla ten poslední schůdek. A zdá se mi, že v posledních třeba 7 letech, když se na to kouknu zpětně, tak skutečně to Brno udělalo jako pro mě až nevídaný pokrok a posouvalo se čím dál tím rychleji, že tam ještě byla nějaká akcelerace. Jo. A když vy o tom mluvíte strašně obecně, posunulo se ve všech sférách. Měli jsme tady pana rektora Mikuláše Beka a ten poukazoval na to, že především se to Brno stalo jakýmsi počítačovým centrem 21. století a že tohleto a tyhle investice do těch počítačových struktur to město právě úplně změnily. Myslíte si, že to je to hlavní, nebo? Já se na to ještě kouknu možná jako jiným pohledem. Já si nepoložím tu první otázku, v čem se změnilo, a položím si otázku, proč k těm změnám začalo docházet, jo? Která podle mě je hodně důležitá a trošku souvisí i s tím, v čem se potom to Brno měnilo. Jako kde se vzal zdroj těch změn. Jo? A podle mě já vidím minimálně 4 oblasti, které tomu přispěly. Jo? První je souvisí se Slovenskem paradoxně, protože když se člověk koukne na studenty v Brně, tak řekněme 25% studentů v Brně vysokoškolských tvoří studenti ze Slovenska. A když se podíváme na mladý zaměstnance těch dynamických firem, ale i mladý zaměstnance třeba na magistrátech, tak se tam vyskytuje už docela významný podíl lidí ze Slovenska. Takže zase je to, co někteří Češi nenávidí. Je to interkulturní vliv, že jsou to lidé z druhého prostředí, že nejsou jenom prostě naši, ale že máme interakci s jinou kulturou. No a je to určitě. A zároveň to je interakce s kulturou, která nám je blízká. Jo? To není úplně jako vzdálený národ. Takže já, když bych to řekl ošklivě, tak Brno, na rozdíl třeba od Prahy, výrazně tunelovalo Slovensko. Výrazně jakoby přitáhlo zajímavý, aktivní, mladý lidi ze Slovenska a ty teďkon spolu určují úspěch Brna. Proč ti Slováci jezdí do Brna a ne do Banské Bystrice? No, tak Brno mělo nějakou pověst docela dobrýho univerzitního města a když si člověk porovná, teď pozor, já znám na Slovensku několik pracovišť vysokoškolských, kam hrozně rád jezdím a který jsou velmi dobrý a tomu Brnu můžou konkurovat, ale obecně se dá říct, že to Brno prostě bylo dál univerzitně. Takže to byla lákavá univerzita a zároveň byla za rohem. Na rozdíl třeba od té Prahy to není zas tak daleko.
Takže to Brno začalo vlastně přetahovat a teď už i jakoby startovat lidi velmi dobrý, aktivní, chytrý ze Slovenska. Dobře, tak to je jedna oblast, teď co ty 3 další? Otázka je, jestli na tom Slovensku, ještě tohle dopovím, jestli na tom Slovensku pak ty lidi třeba nechybí trochu, jo. Ale to zase jako mě jako Brňáka... To se týká bohužel imigrace ze všech zemí. Všichni ti lékaři chybí v té Africe, když odjedou do té Británie nebo do Německa. Že? Takže to je první vliv. Potom druhý vliv Brna je, jak to říct, že Brno vlastně, nebo já když to budu brát za Masarykovu univerzitu, tak Brno tolik nedostává věci zadarmo. Že ta univerzita, třeba Masarykova univerzita, u které každý z těch posledních 3 rektorů podle mě byl jako hodně zajímavý vizionář, tak ta univerzita, pokud chtěla být dobrá a pokud chtěla konkurovat Karlovce, tak musela dělat jako víc. A teď zase, Karlovka má spoustu výborných fakult a Karlovka dělá výborný výzkum v mnoha oblastech, ale když se na to podívám jako na celek, tak v Brně je míň pracovišť, který žijou jenom z toho, že jsou Masarykova univerzita. Jo. Existují prostě v Praze pracoviště, který vlastně žijou z podstaty té Karlovy univerzity. My jsme byli založeni ve 14. století, tak nemusíme nic dělat. A to v Brně nejde. To v Brně nejde. Takže ten tlak jakoby na to snažit se, tam byl vlastně větší. A znova třeba ty rektoři té Masarykovy univerzity, minimálně ty 3 poslední, tak ten tlak podporovali. Jako opravdu měli tu vizi, chceme, aby ta Masaryčka byla jedna ze 2 nejvýznamnějších škol v České republice. A pak je tam ještě, o tom jsem teda jako rozhodně přesvědčený. Myslím si, že jsou obory, ve kterých Masaryčka je lepší a samozřejmě jsou obory, ve kterých Karlovka je lepší. Jo? Třetí bod? Třetí bod je takový hodně specifický a souvisí spíš s Prahou než s Brnem, si myslím. A to je, že v Praze to mámení toho velkého světa, toho světa té moci a peněz, je prostě silnější. Jo? Já bych k tomu přidal jenom, že v českém kontextu mámení jakýmkoliv velkým světem a světem moci působí naprosto komicky, jako Pimperlové divadlo, ale dobře. Ale máme ještě různé velikosti Pimperlových divadel. Ano. A být snob v Praze nebo být úspěšný člověk toho bohatého světa nebo mocného světa v Praze je furt úplně jiný level než v Brně. Být snob v Brně jako trochu to vypadá legračně než v té Praze. Jo? Takže třeba lidi, ještě udělám jednu odbočku, která ale je tady v tom ohledu důležitá. Myslím si, že takový ty zaměstnání nebo povolání, možná lepší slovo je povolání, který jako dávají hodně smysl v životě člověka, tak jsou obecně, neplatí to 100%, ale obecně jsou spíš méně placený. A být třeba začínající univerzitní učitel v Brně a v Praze jsou fakt 2 rozdílné věci. Protože v tom Brně ten člověk má na výběr být začínající vysokoškolský učitel a mít poloviční plat. A v Praze to znamená být začínající vysokoškolský učitel a mít 10% nebo 20% plat těch svých spolužáků. A to jako táhnutí tady do toho světa je prostě silnější. Takže v Brně nebo v Praze? Ne, v Praze. Jako do světa celebrit a podnikání a tak dále. Tak. Přesně, být celebritou v Brně prostě není tak zářivý, jako být celebritou v Praze. Nemluvím samozřejmě o Londýnu. I když znovu opakuji Pimperlová celebrita, ale dobře. Myslím si, že 2 velikosti Pimperlových divadel taky můžou hrát svoji roli. No dobře, takže to je ta 3. A potom 4, to je obecné napojení Brno ještě na jiný města, než jenom na Prahu. Jo? Praha je vlastně jako centrem určitě České republiky. A zhlíží se sama v sobě. Já nechci pomlouvat Prahu. Ano, dobře. A Praha je centrem České republiky. Vlastně to, že Brno tunelovalo Slovensko, tak Praha každoročně tuneluje trochu Českou republiku. Jo? Že ty lidi aktivní zase jako mají tendenci chodit do Prahy. Ale Brno má hodně velký napojení na Vídeň. I když já jsem měl pocit, že ty Brňáci do té Vídně nejezdí a obráceně. No tak třeba u nás na katedře přímo pracuje třeba Christian Kerschner, což je Rakušák, který mimo jiný studoval ve Vídni, studoval teda i třeba v Barceloně.
ale je jako s vídeňským prostředím velmi dobře srostlý, jakkoliv taky není původem. Je to zajímavé, já vždycky, když jedu tím vlakem, tak v Brně všichni vystoupí a potom v Břeclavi už úplně všichni vystoupí a na rakouské straně začnou nastupovat Rakušani. Že? No tak k nám ten Kristián dojíždí a prostě je součástí té fakulty, je součástí té katedry a taky nám jako ve mnoha ohledech jako výrazně pomohl. Teď nastupuje Christian Kimmich, který sice je z Německa, ale taky byl nějakou dobu ve Vídni. A prostě s tou Vídní jsme propojeni úplně takhle personálně. A naopak, když já se podívám jak po naší katedře, tak po těch ostatních, tak prostě řekněme 20% lidí nějak buď to v té Vídni studovalo, nebo tam bylo na studijním pobytu. Prostě to propojení s Vídní je u toho Brna poměrně velký. A je to propojení, který já cítím zase jako důležitý, inspirující, zásadní. Ještě máme, já musím vás trošku hnát, už máme jenom asi 3 minuty. Neměli bychom zapomenout na tu politiku, komunální a regionální. A často se říká, že je to teďkon v tom Brně úplně jiné. Mohli byste to vysvětlit než v Praze? No, nebo dobré? Já bych... I když ten Matěj Holan se stal kontroverzní figurou. Tohle to bych já určitě podepsal a tam bych spíš řekl, že třeba před 4 lety bylo to prostředí Brna, řekněme prostředí kulturní, prostředí vysokoškolský. Mimochodem v Brně je největší poměr studentů jako počtu obyvatel. Jo? To je Brno úplně válcuje Prahu a podle mě tohleto tam taky hrálo jako důležitou roli. Že tam není jenom Masaryčka, ale i Mendelka, je tam VUT, jsou tam prostě významné školy. A teď rychle k té politice. Tak mně se zdá, že to Brno vlastně takhle uskočilo kulturně, jakoby aktivním životem těch lidí, kvalitou restaurací. Prostě to je pravda. Uskočilo. A teď tam byli politici, kteří reprezentovali zamrzlý 90. léta. Ano. Já kdybych byl zlý, tak bych řekl takový Hašek. ten mafiánský, já nebudu jmenovat, takový ten mafiánský kapitalismus 90. let růžových sák. A úplně strašně to byla pěst na oko oproti tomu Brnu. Takže ta změna politická, která se tam odehrála, tak byla, že vlastně spíš ta politika dohnala tu skutečnost, tu realitu. Že byla spíš pozadu. Nicméně to zase urychlilo ty změny. Ta politika, já to vidím na spolupráci s městem jako s magistrátem, prostě okřál někdo diametrálně odlišný než Onderka, jo. Zase. Onderka byl kdo? Musíte vysvětlit lidem, kteří nejsou z Brna. Onderka byl primátor za Českou sociální demokracii. Člověk, když si otevřete jeho bakalářskou práci, tak z ní minimálně polovinu tvoří věty, který napsal někdo jiný v jiných pracích. A takový prostě zamrzlá 90. léta úplně typické. A Michal Hašek také. Michal Hašek je trochu jiný než Onderka, ale v mnoha ohledech jsou to zamrzlá 90. No a jaký jsou tam teda politikové jiní? Já se vždycky, když jdu na nějaký úřad, tak většinou tam mají jakoby sérii fotografií lidí, který ten úřad reprezentovali v čase od 90. let. A když se koukneme na brněnský magistrát, tak tam začínají vlastně ti první primátoři. Když se na ně kouknete, tak jsou to už od pohledu zajímaví lidi, kteří jako vás osloví tím pohledem. A potom ty poslední za ODS, za ČSSD, co tam byli ti primátoři, tak to je děs, jako už jenom ten výzor, to, co si oblíkali. A čím se liší a dneska? najednou je tam Vokřál. A Vokřál připomíná zase ty lidi... toho začátku. Prostě je to... A teď čím se liší? Tak já to řeknu na jednom konkrétním příkladu. My jsme inspirováni ve Vídni, když už jsme mluvili o Vídni, tak máme už jenom asi minutu, tak rychle. Inspirováni Vídní jsme chtěli přinést projekt sdíleného bydlení mladých dospělých odcházejících z dětských domovů a studentů Masarykovy univerzity. Ve Vídni to dělají s bezdomovci, kteří se chtějí vrátit a vlastně v bytových jednotkách 2+1 vždycky bydlí ten bezdomovec, který usiluje o hrát a student, tam je to Wirtschaftsuniversität Wien a bydlí dohromady a starají se o ten byt. Zároveň v tom domě je první startovací práce pro ty bezdomovce a my jsme to chtěli dělat s lidmi odcházejícími z dětských domovů. A když jsme s tím oslovili ty předcházející radnice, tak to nešlo. jako s nápadem, budeme se starat, prostě ta reakce. A teď najednou je to, tak to je výborný nápad, co s tím budeme dělat. Brno střed, radnice, vlastně bez výjimky každý z místostarostů a starosta vlastně se ptají, co pro vás můžeme udělat. Dobrá zpráva. Děkuji vám, pane Binko. Musíme končit. Jsem rád, že jsme se dověděli něco o Brnu. Děkuji vám za pozornost, vážení televizní diváci. Já taky děkuji.
Thank you.